Jo, tak to asi ne, píčo. Co to kurva? Ty vole, nechte mě ani vyskakující okýnko, ty vole! Co to? No do píču, ty vole! Kurva se, ty vole, stoj toho, kurva už, vole. Nechci aktualizaci, ty vole, ty teďka mě s tím sere, ty vole. S tím kurva je? Nechci restartovat. To mě poser, ty vole. Nechci zavřít, vole. Pojď mi prdel. Co s tím mám jako kurva dělat? Ty, nechci, ty. Ne. Ty vole, tak co na tom nefunguje do prdele, mi řekni. Píči. Jo, žádný mikrofon nenalezem, tak tady tu sračku ti já nenaletím, vole. Vole, prý, žádný mikrofon nenalezem, vole. Píča jedna, ty vole. Já tomu padla noha, to mě srně v kameře. Ne, tak ono mi to píše, žádný mikrofon nenalezem, si to mě slyšíš, ne, ty vole, to mě poser, ty vole. Nechci aktualizovat Windows Media Player, ty vole, neser mě s tím teďka. Do píči. Do píči, vole. Au, teďka jsem se ještě tak sviděl.